Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u sledování našeho živého vysílání na YouTube. Dnes si budeme povídat o takovém tématu pozemském. Nebudou to žádné intergalaktické rady, ani osobní rozvoj v pravém slova smyslu, ale budeme si povídat o stravě, která vlastně všechno toto združuje, protože je základem našeho zdravého životního stylu nebo základem našeho vůbec funkce, našeho fyzického těla. Takže bavit se o stravě a o funkci jednotlivých složek stravy je velmi důležité a já tady jsem velice ráda, že se nám podařilo technicky konečně se spojiti, protože já jsem tady běhala před chvilkou, protože nám vypadl internet a proto si platíme 3 internety a ten 3. internet už nám funguje. Takže temné entity, které by chtěly hatit vysílání, musí zhatit všechny 3 proudy. Nicméně vítám v našem vysílání Miladu. Krásný večer, Milado, ahoj. Krásný večer vám všem přeji. Ahoj. Ahoj. Možná, že my jsme vysílali někdy už docela více než před měsícem určitě, takže možná by neškodilo na začátek, aby ses nám trošku představila, i když u nás už vysíláš podruhé, tak nám řekni vlastně, z jaké pozice ty budeš hovořit dnes o bílkovinách a o jejich důležitosti ve stravě. Takže krásný večer ještě jednou vám všem přeji. Jmenuji se teda Milada pro připomenutí, anebo pro některé, kteří mě vidíte poprvé. Já už jsem teda, jak říkala Božka, před měsícem a půl asi zhruba vysílala, bylo to téma o vodě, no a krátce ke mně, já jsem taková jako 42letá žena, která má 2 děti, myslím si, že se o sebe hodně dobře starám a i ty si to krásně řekla, že to není jenom o různých jiných jako nepozemských věcech, ale opravdu žijeme tady na zemi a přijímáme tu stravu, takže je pro nás důležitá a trošku bychom se v ní měli vyznat. Pokud se v ní nevyznáme, tak samozřejmě je to někdy pro nás trošku horší, protože my nevíme vlastně, co přijímat, aby se nám dobře vedlo. No a zpátky ke mně, mně se tady tyhle ty témata velmi líbí, já je i přednáším v kurzech v Centru radosti u nás ve Frýdku Místku, kde přednáším a taky jsem i fitness trenérka, takže cvičíme s lidmi tam a snažíme se prostě pracovat na tom, aby se lidem vedlo dobře, aby nemuseli držet žádné nesmyslné diety a hlavně, aby přijímali potraviny v takovém množství a v takové určité kvalitě nebo v takovém dobrém složení, aby zhubli, no a byli plní síly. Myslím si, že se nám to velmi dobře daří a máme hodně dobré výsledky s lidmi, jak na fyzické úrovni, tak potom i třeba ty online, jo, máme kurzy různé, to už jsou takové různé věci, ale abyste věděli, kde teda pracuji a co dělám. Jinak mám taky hlavní zaměstnání, sedavé, takže vím, co to je sedět 8,5 hodin za počítačem a vím, co to je potom opravdu vstanout, zkusit si udržet tu figuru i při 2 dětech, které mám. Takže tak to ke mně, jestli to stačí, nebo možná, jestli mám ještě něco tu. Určitě to takhle stačí, já myslím, že to je super a tvoje tedy teorie nebo to, co ty předáváš, je, že tělo musí být řádně vyživeno dostatkem tedy živin, aby mohlo udržet se štíhle. Pojďme ještě na začátku lehce shrnout ten důvod, proč nejčastěji tato vlastně západní populace má nadváhu z tvé praxe. Mm-hmm. Ta nadváha, no je to vlastně o tom, že my jíme hodně potravin, které jsou doslova mrtvé. Bohužel z části s tím nic neuděláme, to prostě tak to je a bohužel ten systém na tom docela silně pracuje, aby to takto bylo, ale je to i o tom, že lidé vlastně dneska vůbec neví, co přijímat. Oni si to ani neuvědomují, ani neví, kde to hledat. A ten styl života, jako jsou rychlé občerstvení, McDonaldy, tak nás bohužel stahují k tomu, že my si myslíme, že velmi rychle něco sníme. A oni jsou to, když si nad tím trošku pouvažujeme, tak jsou to vlastně skoro všechno mrtvé kalorie. Prostě tam ty živiny nejsou. Takže tělo není vyživené, je vyživené, ale přesto, protože má stále hlad, tak přijímá stále potravu a potravu, nebo naopak, jo, spousta lidí žije v takovém schonu, že přes den nejí skoro vůbec a pak to dohánějí večer.
No a samozřejmě to dohánění večer je potom to nejhorší, co může být. Tam opravdu na tom se to hodně projevuje. Jsou to muži, ženy, máme s tím praxi, je to úplně jedno, kdo to je. Jo, přijde žena, přijde muž, řekne, nejím, ne, jsem ve stresu, ani nestihnu skoro vůbec nic sníst. Přes den, jo, je to takové jako překutné. No a samozřejmě večer máme obrovský hlad, to naše tělo si o to řekne. Takže první, co nás napadne, zdroj energie, cukry, potřebujeme to doplnit, to tělo je slabé, no a hlavně je podvýživené. No a večer se nacpeme a pak jdeme spát. Máme tady také spousta diváků, kteří nám psali u jiného vysílání, že mají problém, že nechtějí jíst vůbec, že nemají chuť k jídlu, že třeba ani nemají hlad, a že zkrátka v poslední době prostě nemají chuť nic konzumovat. Setkáváš se taky s takovými klienty? Ano, setkávám určitě. Já jako moc tady tohohle zástupce nejsem. Já to třeba u sebe osobně vůbec ani neznám. Vím, že to klienti říkávají. Nicméně, když jim říkám, že dobře, když jste byli zvyklí nebo jste zvyklí nejíst přes ten den, zkuste si dát něco aspoň lehkého. Ale zkuste podržet tu pravidelnost. Opravdu učíme ty lidi znovu jíst, aby jedli pravidelně. Oni nemusí, my nemusíme jíst mnoho. My můžeme jíst menší porce, což je i pro naše trávení mnohem lepší, jo, než když se nacpeme. A to tělo si s tím lépe poradí. Ale je dobré něco sníst. Prostě ta energie nám chybí, když si vezmeme, že tamhle běžíme, tamhle to, tam potřebujeme něco zařídit, tak to naše tělo potřebuje zase z něčeho žít. Jo. My zase bez toho jídla úplně až tak jako nemůžeme být. No a jak to tady řešíš? Prostě rozjídáš ty lidi tím, že jim dáváš ty navigaci k těm malým porcím. Jako, takže pětkrát denně. My si tak jako sedneme s těmi klienty, já se tak pozeptám, jaký má životní styl, co vlastně dělá, jakým způsobem on žije, kdy chodí, kdy vstává, kdy chodí spát, jestli má nějakou pohybovou aktivitu nebo nemá vůbec, jestli je to maminka na mateřské nebo velký sportovec, když tam u těch sportovců oni už tak jako ví, co mají dělat. Jo? Tam zase není až takový problém. Ale budeme mluvit o té průběžné klasické populaci, o těch lidech, kteří chodí normálně do práce, přijdou domů, nebo prostě jsou celý den někde pryč. Nebudeme mluvit moc o sportovcích, oni většinou ví, co mají dělat. No a pokud přijde takový klient, že mi řekne, ano, nejím jenom večer, tak říkám, dobře, začneme lehkou snídaní, pak dáme nějaký oběd a pak večeří. Třeba začneme jenom třikrát denně. No a postupně přidáme další jídlo, takže čtyřikrát a postupně třeba potom ještě to další, aby měl aspoň pětkrát denně něco, aby to bylo pravidelněji. Jo, na začátku je to pro každou těžké, protože no ale já se cítím plný, jo, jako ten první týden. Vždycky první, co musí psát jídelníček, abych já vůbec viděla a poznala, co on jí, co má rád, jakým způsobem se stravuje. Pak si k tomu sedneme a uděláme si takovýhle přehled. Takže mi potom třeba někdy řeknou, no já mám pocit, že jsem najednou plný, že mám plné bříško a nevím co všechno. Ano, to tak ten pocit může být, takže zmenšíme trošku porci, ale aby tam ta pravidelnost byla. Zhruba za 14 dní, za měsíc, co se zeptám, tak najednou zjistí, že mají mnohem více energie, že najednou vlastně jakoby lépe fungují, tak jako určitě mám v tom dobrou praxi. Netvrdím, jsou dny, kdy opravdu nemáme chuť jídlu. Rozumím tomu, jo? Zas nás můžou vést, jsme třeba unavení, nebo si chceme jenom tak pročistit tělo. To už jsou zase trošku jiné věci, které my děláme, jako jsou různé očisty a tak dále. To už jsou vědomé věci, ale pokud nejíme, tak jsme prostě podvyživení. No? Ta energie tam nemůže být. Mm-hmm, určitě. Super. Takže tady jsme shrnuli takovou základní tezi a pojďme se tady podívat na ten podtext našeho pořadu a to je tedy bílkoviny v naší stravě a aneb hubneme zdravě a s radostí. Takže jak tedy na to? Já jsem teda ještě,
K té bílkovině se rychle vrátím, jenom řeknu ještě k vodě, kterou jsem vlastně měla před tím měsícem a půl to téma. Byly na to ohlasy, lidé mi psali, nebo vůbec tak, nebo mi jenom třeba napsali po nějakém čase, začala jsem pít vodu, je to skvělé. Takže zkuste se třeba podívat i o té vodě, protože ta voda je pro nás velmi důležitá. A proč teda dneska bílkovina? Je to takové jedno z hlavních témat. Ta bílkovina je velmi důležitá pro náš organismus. A dnes, když se podíváte na své složení jídelníčku, tak té bílkoviny máme velmi málo. Ať už je to živočišná nebo rostlinná, to je jedno, ale prostě té bílkoviny je velmi málo. Takže já bych jako velmi ráda řekla něco k té bílkovině, protože ona prostě je důležitá pro nás, je důležitá pro náš, pro naše svaly, pro náš organismus, pro tvorbu našich tkání, enzymů, receptory, jsou to všechno procesy, které my moc ani nevnímáme, myslíme si, že vlastně neběží, ale prostě to tak je, jo. Tady v tomhletom světě tu bílkovinu potřebujeme. No a jak to vlastně je s tou bílkovinou? Je to, bílkovina patří mezi makroživiny. Určitě možná někteří znáte, co to jsou makroživiny. A mezi makroživiny se řadí jak bílkoviny, tak potom sacharidy, zdravé tuky a vláknina. To jsou základní věci, které my bychom měli, čím bychom měli to naše tělíčko živit. A bílkovina je jedna z takových nejhlavnějších složek, a proto bych dneska ráda o nich něco řekla. Já jsem super, super. A ještě je tedy důležité říct, že to není pouze to, že bychom tady cpali lidem, kteří jsou vegetariáni nebo vegani, aby se cpali prostě živočišnýma tukama. Je ne, to, ne, ne. Jo, že jsou alternativy, například, zrovna jsem o tom včera hovořila s přáteli, a to jsou veganské proteiny, vysoce kvalitní, například z hrášku nebo z konopí, který si lze krásně koupit. A já jsem ještě chtěla říct, že já o tobě vím, že samozřejmě máš také náročný životní styl, pracovní stránku, a ty to řešíš vlastně koktejlama, neboli takovýma těma, jo, že v prášku rozmícháme si a napijeme se, který jsou vlastně obohacený vším, co je potřeba. A takže je to dobrá alternativa pro lidi a je jich docela dost druhů. Je možný si je koupit snadno na internetu, ale samozřejmě je dobrý si nechat poradit a můžou to být právě i ty veganské proteiny. Tak a teď už je to celé tvoje. Dobře, jo, určitě, určitě já na to navážu, je to hodně, hodně dobrá alternativa, není to potřeba, jako kdo nemá tady tyhle ty potřeby, tak ne, ale je to hodně dobrá alternativa, jak si ten protein dodat do toho těla. Je to i z toho důvodu, že čím dál více lidí kolem něco vidím, tak začínají omezovat maso, to znamená ty základní takové ty živočišné bílkoviny, které nás napadnou jako první, tak je maso, že jo. Spousta lidí začíná být vegetariány, vegany, já sama jsem vegetarián, maso nejím, masné výrobky vůbec nekonzumuju, nic takového, takže já si zase musím hledat trošku jiný ten zdroj bílkovin, tak myslím si, že se mi to dobře daří, že si to umím dobře pohlídat. No a tak víme, no, tak jako ráda něco o tom řeknu dál. Takže já jsem si tady ale připravila pár poznámek, abych se nestrácela, protože já jsem tam jako odbíhám od těch témat, tak já se tak nějak jako budu sem tam dívat a abych se držela těch tématů. Takže vlastně na co my ty bílkoviny potřebujeme? Zopakuju to, myslím, že už jsem to dneska říkala, je to teda základní stavební kámen našeho organismu. Potřebujeme ji na tvorbu svalů, na tvorbu enzymů, hormonů, regeneraci, imunitu a tak dál. Jo, je spousta z funkcí v tom našem těle, na co my tu bílkovinu vlastně potřebujeme. Většina lidí opravdu dneska má velký nedostatek té bílkoviny a samozřejmě to má taky i své následky. Jinak k tomu v tom řetězci těch bílkovin, to je taková jedna z hlavních, proč my ty bílkoviny i potřebujeme dodávat. Máme základních 22 aminokyselin a z těch 9 je esenciálních a ty prostě nejsme schopni, náš organismus je není schopen vytvářet, takže my je potřebujeme přijímat v té potravě, proto je ta bílkovina důležitá, aby jsme jí měli dostatek. Náš organismus je sám nevytvoří. No a jaké jsou vlastně funkce jakoby té bílkoviny? Takže jsou to funkce stavební, to znamená opravdu nám staví
ty svaly a sportovci to velmi dobře vědí, já to vím taky, prostě bez té bílkoviny ty svaly neudržíme a k tomu nárůstu svalů nedojde. A samozřejmě čím více máme svalů v našem těle, tak tím lépe naopak my i spálíme, takže my vlastně i více spalujeme, protože ten sval spotřebovává mnohem více energie, takže ono je to všechno tak krásně propojeno, jo. Proto to tak je, proto když máme pohyb, máme dostatek pohybu, vznikají nám svaly, my si je vybudujeme a vlastně potom už to tělo pálí, i když sedí, protože má dostatek svalů. Je opravdu velký rozdíl mít hodně tuků v tom těle anebo hodně svalů v tom těle. Spalujeme jinak, ten metabolismus pracuje jinak. Pak máme funkci transportní, pomáhají nám přenášet kyslík, jo? Řídí nám vlastně živiny v organismu. Dále máme funkci obranou, vytváří nám protilátky, řídící, takže krásně nám rozděluje enzymy, pomáhá kontrolovat pocit hladu. To je velmi důležité. Když máme dostatek bílkovin, tak my nemáme tak často hlad. Ten hlad se nám krásně jakoby nám vytváří, my jdeme v těch vlnách, takže my něco sníme, ta vlna té energie jde nahoru a krásně zase padá dolů. Zase dodáme něco, jo, pěkně nám ta vlna přes ten den jde krásně takto. Když my nejíme, tak dejme tomu, že ráno si něco dáme a pak nejíme a ta energie nám úplně upadá, ale spadne hodně dolů. A samozřejmě komu spadne dolů, tak první, co je, tak my potřebujeme nějakou energii. A šáhneme jako první po něčem sladkém. Nešáhneme po něčem, co nám tu energii dodá ve správné výživě. Ale jako první šáhneme vždycky po tom sladkém, protože ten zdroj energie, ten cukr, je to, co my potřebujeme jako první. No, takže ten dostatek bílkovin nám potom i taky hlídá správný poměr cukru a insulinu v krvi. No, proto je to velmi důležité, ta bílkovina. Ale bílkovina není hlavní zdroj energie. Jo? Je ta bílkovina nám opravdu má tyhle ty různé funkce. Dále ještě potom se k tomu dodám zpátky. Ještě chci dodat, když jsme v nadbytku nebo úplně v úbytku té bílkoviny, ale chtěla jsem říct, že hlavní zdroj energie jsou sacharidy, takže cukry a tuky. To je to, co jsem říkala. První, když máme hlad, sáhneme vždycky po cukru. Máme chuť na sladké. Já bych si dala něco sladkého. Já mám na něco sladkého chuť. To je proto, že nám úplně spadl ten cukr a my tam nemáme tu hladinu, tak ji potřebujeme zase rychle dodat. Ta bílkovina tím, že se pomaleji vstřebává v organismu, tak nám krásně tu hladinu toho cukru kontroluje. No a taky samozřejmě záleží na našem životním stylu. Jiný poměr té bílkoviny bude potřebovat třeba taková maminka nebo prostě žena, která sedí opravdu tak, jak já sedím u počítače 8,5 hodin. Já přes tady to sedavé zaměstnání nepotřebuju přijímat tak obrovské množství bílkoviny, jako ji potřebuje přijímat ten, který je doloženě sportovec a jde a do té posilovny a je tam třeba 2 hodiny a prostě už je tam v té posilovně. Nicméně, já vím, že to pro mě je důležité, ten pohyb, takže já si ho pak dodávám odpoledne. Proto potřebují i ten velký poměr té bílkoviny. Jo, tam se to rozděluje. Prostě ten životní styl je velmi důležitý s klientem probrat, abych já věděla, hýbete se 3x týdně, nebo se hýbete 6x týdně, nebo chodíte jenom lehce na procházky 2x týdně, sedíte na gauči, nebo máte třeba zaměstnání, kde opravdu fyzicky je náročné, někdo chodí, skáče tam po střechách, nebo paní prodavačka, která stojí celý den na nohách. Jo, tam opravdu musíme si úplně tam vždycky probrat a podle toho my ten poměr bílkovin taky i rozdělujeme. No a určitě spousta lidí, myslím si, že spousta lidí má za sebou dietu. Jo, že určitě zkusila někdy v životě nějakou dietu. Takže jako si řeknu, nebudu to jíst, že? Dám si tu.
někdo tomu řekne očistu nebo si dám. Dobře, pokud je to vědomá očista, že si ji nastavím, tak je to úplně něco jiného, než když se slepě vrhnu do diety, protože musím zhubnout. Jako první nám klienti řeknou, no já potřebuju cvičit, protože chci zhubnout. Jenomže to cvičení je velmi důležité, ale pro nás je 80% strava, 20% je pohyb. Není to tak, jak si lidé myslí, že jako první nasadí sport a budou cvičit do 106, jenomže když nevyživí to tělo, tak si to tělo to nepustí tolik ty kila. Jako když to udělá naopak, začne se stravou i s pohybovou aktivitou a tam vlastně vzniká úplně jiný efekt. No a jak je to s tou dietou? Takže nějaká žena, dejme tomu příklad, začne držet dietu, sníží příjem kalorií, ale už nedodrží poměr těch bílkovin, protože ona odbourá to jídlo, jo, přestane jíst. Je to fajn nějakou dobu, žena zhubne, je spokojená, jo, zhubla jsem 5-10 kilo, jenomže jak dlouho tohle vydržíme? Tohle vydržíme 3-4 měsíce možná, jo, když je někdo dobrý, tak i půl roku. Fajn, zhubne 5-10 kilo. A co potom? Tak jsem zhubla, že jo, tak můžu začít zpátky jíst. Takže začne vlastně zpátky jíst a nasadí si to stejné, co měla předtím. Už nedojde třeba k nějaké úpravě stravy. A co se stane? Tím, že vlastně navýší zase zpátky ty kalorie, jo, mnohem větší třeba kolikrát, protože máme to tělo vyhladovělé, protože to tělo si stejně řekne jako o tu energii, no tak samozřejmě ta žena začne pomaličku nabírat. Za začátku tak nějak jakože nenápadně, no a pak najednou hub, hub, hub. Tak nám to skáče. Ale protože předtím držela dietu, tak velký počet šel i to, co zhubla, tak šlo i ze svalu. Jenomže zpátky, když máme vlastně jakoby ten jojo efekt, tak najednou zjistíme, že máme nabrané kila zpět a ještě třeba něco navíc, že nějaký dáreček navíc, ku příkladu, to se nám prostě stává. A hodně často se to, že nám stává nejenom ženám i mužům, takže máme takový ten jojo efekt, se nám dostavil, jenomže se nám to nedostavilo do formy těch svalů, které my jsme měli, ale je to ve formě tuku. No a bohužel ty tuky, tam je to větší zlo, než potom ty svaly. No proto opravdu začít s tou bílkovinou pomalej, ale začít si vědomě uvědomovat, začít vlastně jakoby si říkat, dobře, tak dám si toto, jo, tak je to velmi důležité pro nás. A teď se dostanu k tomu, jak to vlastně je, protože ať to není teď takto, že všichni vstaneme od stolu a začneme jíst bílkoviny ve velkém. Pozor na to. Máme velký nedostatek bílkovin, ale pro náš organismus není dobré, když máme přebytek těch bílkovin. Je dobré opravdu si s někým sednout, říct si, takový mám životní styl, ten kouč mu ho navede, řekne mu zhruba, kolik má jíst a toho se držet, aspoň po nějakou dobu, protože než my se to naučíme, pak už se to naučíme hlídat, no a tím, že my si to hlídáme, tak už nevypočítáváme různé, ježiš, tam potřebuju tolik bílkoviny, tam nemám tolik bílkoviny. Už si to umíme krásně pohlídat, aniž bychom si něco vypočítávali. Na začátku je to těžší, ale jde to. Ale když my se to naučíme, tak potom už je nám mnohem líp, jo, a máme to rychleji. No a teď jak to je? Vlastně ženy i muži mají trošičku rozdíl. Ženy by měly přijímat do 30 gramů bílkovin na porci. To naše tělo obecně není schopno strávit obrovské množství bílkoviny najednou. Takže proto ženy by měly přijímat do 30 gramů bílkoviny, plus minus, jo, a muži zhruba 35, jsou větší, mají větší spotřebu, mají větší podíl svalu, takže oni si můžou dovolit trošku víc. U sportovců je to zase jinak, jo, já mluvím spíš o tom, jak to je v tom běžném životě. Pokud je někdo vyloženě sportovec a potřebuje poradit a chce nárůst svalu, tak tam už spolu mluvíme trošku jinak, jo, tam už je to zase řízené. Takže já se vrátím k tomu běžnému životu. Opravdu je zbytečné se začít
spát bílkovinou a nějak na tu porci obrovské množství, protože to naše tělo si s tím neporadí a je to, má to velký, velký zase podíl na to trávení, dostane hodně zabrat. Jo? Takže když my máme nadbytek těch bílkovin, nadbytek, tak způsobujeme to, že náš organismus velmi zatěžujeme trávící systém. Vznikají nám toxické látky, takže plynatost ve střevě, zatěžujeme játra, ledviny, jo, zpomalujeme regeneraci organismu. Pokud je velký příjem těch bílkovin, mají trošku z játry, mají ku příkladu kulturisté, mají trošku problémy s tím, jo, protože oni tam mají obrovské množství té bílkovin, ale tam už zacházím někde jinde. Vrátím se zpět. Takže opravdu je důležité si to trošku hlídat a říct si fajn, vypočítat si to ze začátku a je to zhruba do těch 30 gramů u žen na porci a 35 gramů u mužů na porci. Tam potom vzniká i to, že my to trávíme pomalu, pravidelně, ta hladina se nám udržuje do té doby, než my dáme zase další porci nějakého jídla. Takže to naše tělo je spokojené, vyvážené a můžeme jít zase něco dělat a pak zase jakoby dodáme další porci. Uvedu třeba příklad. Někdo si dá 200-gramový steak. Kolik myslíte, že spálíte bílkoviny? No těch 200 gramů určitě ne, že? Na tu porci. Takže si dáme 200 gramů steaku, muži. Nevím, jestli jsou schopní ženy vůbec to sníst. Já už to nedovedu představit, takže nevím. No ale na tu porci my strávíme zase jenom do těch 30 gramů a do těch 35 u mužů. Takže když my si dáme tenhle obrovský steak, tak my z toho, kolik máme užitek, zhruba 40-45% a ten zbytek nám tlí ve střevě. Ve střevě jde, než se to dostane ven, než to ten organismus zpracuje. Bílkovinu, organismus jako celkově ten trávicí trakt a v žaludku ta bílkovina zůstává nejdýl. My ji trávíme nejdelší dobu. Právě proto ona hlídá tu hladinu toho cukru tím, že ona se velmi pomalu tráví. Proto je důležitá, ale nemůžeme ji mít obrovské množství. Tam je to trošičku opravdu třeba hlídat, jo? Zase, když se dostanu úplně naopak, tak jak má běžná populace s tím problémy, a to je ten nedostatek té bílkoviny, tak máme opačný efekt. Máme časté chutě na sladké, velmi rychleji dostávají lidé hlad, nadváha, podváha, ta imunita je oslabená. Pokud nám chybí bílkovina, tak to tělo opravdu nemá ty funkce, nemůže to tělo být vyživené, ta buňka se nemá z čeho pořádně napít a samozřejmě potom už nemá z čeho tvořit ty svaly a tak dále, jo? Tak to tak běží. Takže ten častý pocit hladu a velká chuť na sladké je, to jsou dva největší důvody, co nám řeknou klienti a čím jako se potom zabýváme a co právě naopak, když oni dodají tu bílkovinu a její dostatek, tak najednou řeknou, wow, přestala jsem mít chuť na ty sladké čokolády, na ty tatránky a takové ty rychlé zdroje těch sacharidů, těch cukrů. Právě proto, že ta bílkovina nám to hlídá, no, že ona to umí hlídat. No a nedostatek bílkoviny nám taky zastavuje hubnutí. No, tam opravdu to, že nemáme žádnou bílkovinu, nám zbytečně brání v hubnutí, protože tělo se potřebuje nějakým způsobem, pořád si to potřebuje držet. Já stále mluvím o takovém tom pozemském, jo? O těch pozemských důvodech, protože zase jsou jiné věci třeba, které máme v hlavě a žena, která se zabývá různými problémy, máme tam další jiné věci, kterými se zabýváme, stres a tak dále, nám způsobuje, že my se obalujeme, je to určitý pocit strachu a tak dále a to mluvíme zase o jiných věcech, já stále mluvím o těch pozemských, o tom těle, tak jo. No a jak vlastně dělíme ty bílkoviny? Takže bílkoviny základní, co nás napadne, jsou živočišné a rostlinné, ty si to řekla i na začátku. Ty živočišné jsou kompletní, tam vlastně obsahují těch 9 aminokyselin, které já jsem řekla.
a jenom zhruba soja, kvinoa a amarant, to jsou rostlinné bílkoviny a ty se ale řadí k těm kompletním bílkovinám, protože ty obsahují listin, který má hodně dobře je využitelný pro naše tělo. Jo? Takže toto jsou takové ty tři rostlinné bílkoviny, které řadíme i mezi ty kompletní. Jinak jsou to jakoby nekompletní bílkoviny a ty jsou rostlinného původu. Vrátím se k těm živočišným, tak kde je najdeme? Vždycky se zeptám. První, co napadne klienty, je maso, vajíčka, sýry, mléko, jogurty. Skvělý zdroj bílkovin je, málo koho to napadne, jsou to tvarušky. Kdo nemá problém s tím, že mu třeba voní, nevoní, jo, někdo je tak, někdo tak, ale pokud s tím nemáte žádný problém, tak si ty tvarušky dejte, protože tvarušky jsou skvělý zdroj bílkovin, mají 26 gramů bílkovin v tom balení, ale mají jenom zhruba 170 kalorií, což se řadí mezi nízkokalorické potraviny. Jo? Když my si k tomu nedáme nějaké obrovské množství sacharidů, jako je třeba bílé pečivo, ale to už zase jiné téma. Jo? Sacharidy, to je jedno velké samostatné téma, které my probíráme takto, protože nedá se o tom všem tady hovořit do té hodiny. A pokud my se nepřejíme toho chleba s těma tvaruškama, tak máte skvělou večeři, máte bílkoviny a docela jako nízkokalorické. Dejte si k tomu zeleninu a máte příklad třeba na večeři kvalitní. No, teďkom k těm nekompletním rostlinným, kde je vlastně najdeme. Tak jsou to úplně základní potraviny, kterým se lidé docela často vyhýbají, protože řeknou, že je třeba nadýmají a tak dále. Tam taky záleží na tom, kolik my právě toho sníme, protože ta plynatost je hlavně o tom, že my opravdu přijímáme to velké množství. Jo? My když si dáme, co vlastně je ta rostlinná bílkovina, tak to řeknu. Je to čočka, jsou to obiloviny, luštěniny, hrách, já nevím, špalda, jahly, pohanka, kvinoa, kdo zná kvinou, úplně skvělý zdroj energie a hlavně těch bílkovin, výborná potravina. Takové spekulativní soja, jo, další alternativa, já nevím, jestli znáte ku příkladu tofu burger a tak dále. Nemusí se to jíst každý den, ale spíš jenom uvádím příklady, jo, té rostlinné bílkoviny, abyste věděli, kde je najdete. Tempeh, nikdo zná, nikdo ne, záleží na tom, jak vlastně, jak to máte. Potom velký zdroj a skvělý zdroj těch bílkovin jsou v ořeších, takže ořechy, opravdu ořechy, já miluji ořechy, mám je velmi ráda, ale pozor, nesolené, takže v přírodní podobě, jo. Pokud je dáte solené, pražené, nemá to s bílkovinou potom už nic společného a hlavně jsou to jenom tuky, jenomže ty nezdravé. Jo, to je de facto mrtvá potravina. Pokud si ale dáte hrst oříšku, což by mohla být vaše váha, to vždycky tak říkáme, jakoby obecně, ta váha je naše dlaň. Když si dáte každý den na svačinu, dopoledne hrst oříšku nebo třeba během dne, tak máte další zdroj bílkoviny. Nedoporučuji je večer jíst, pokud vy chcete regulovat váhu. Pokud si řeknete, můj cíl je zhubnout 10 kg, 5 kg, 15 kg, tak večer je nedoporučuji. A to z toho důvodu, že obsahují tuky. Ony jsou sice zdravé ty tuky, ale my bychom je měli taky v průběhu toho dne strávit. Takže za mě doporučení dopoledne, v odpoledních hodinách, večerné, tak jak někdo je zvyklý, že si sedne, dá si nožky na stůl a teď si pojídá v té mističce ty oříšky, tak když sníte to balení, které má 100 gramů, 200 gramů, tak se podívejte, jaký velký obsah těch tuků to má. No a samozřejmě potom my už to všechno nestihneme strávit a jdeme spát.
Oni jsou totiž velice těžký, to je důležité, že prostě ty ořechy jsou celkově těžký. Na noc to není jako úplně ideální, určitě. Přesně. Ale ono to je totiž taky otázka, v kolik kdo chodí spát, jo? Takže jako ve 4 odpoledne si to můžu dát, když vím, že jdu spát o půlnoci nebo po půlnoci. Jo? Tak, ano, dobře, správně si to řekla. To jsou vlastně přesně ty věci, které je dobré s tím klientem probrat, jo? Sednout si a opravdu s tím člověkem. Oni to neví, oni spoustu věcí řeknou, já vím, co je zdravé, já to vím, já se stravuji zdravě, já tím žiju a tohle. Jenomže potom, když to začneme probírat, tak najednou zjistíme přesně, jak jsi ty říkala, že tam je chyba, jíme těsně předtím, než jdeme spát, pak máme plné břicho, neodpočineme si tolik, protože celou tu noc trávíme, jo, ty potraviny, které my jsme snědli. Je hodně dobré, když než my jdeme spát, tak aspoň minimálně 2 hodiny předem naposledy jíst. To znamená, pokud je váš režim takový, že jdete spát v 10 hodin večer, tak by vaše jídlo mělo být poslední v 8 hodin. Pak když máte ještě nějak, nevím, třeba se máte hlad, tak dejte si opravdu něco už lehkého, dejte si nějakou zeleninu. Jo, já vím, že zelenina, že většina lidí řekne, no ježišmarja, tak pořád jakože na zelenině, nebo muži s tím mají problém. Jo. No tak já nebudu zeleninu, že jo, některým to nechutná, že nejsou králíci a podobně. Zelenina je velmi důležitá pro nás, je to důležitý zdroj, pozor, ne bílkovin, zelenina neobsahuje bílkoviny, ale obsahuje vlákninu, vodu a taky přirozené sacharidy. Jo. Takže zeleninu klidně můžete konzumovat přes den. U ovoce už je to trošku něco jiného, vzhledem k tomu, že tam je větší podíl těch cukrů, i když přirozených, takže trošku zase hlídat 9 hodin večer, pokud si dáte banán, jablko, a tak to potom jablko zrovna je takové speciální, které tlí trošku, jo, v těch střevech, takže na večer určitě ne. A je to zase znovu o tom, říct tomu klientovi, jaký je váš cíl? Je váš cíl toto nebo toto? Když já si dám teď večer, já nevím, hrstku, oříšku, tak mi to tolik neublíží, protože já si to umím pohlídat, nepotřebuji regulovat váhu a vím, že na druhý den si to upravím tak, aby když už jsem to dala večer, nějaké ty potraviny tučnější, tak na druhý den si to zase trošku upravím jinak. Jo, už si večer nedám tady tohleto. Víme, chodíme na různé oslavy a tak dále. Teď je období grilovaček, že jo, každý griluje, jo, takže zase úplně nežijeme v nějakém doma, že teď si to nemůžu dát. Samozřejmě můžu si to dát. I já si dám, já si dám pepu na grilu, že jo, to určitě znáte, že spousta lidí zná, takže když my jdeme grilovat večer, tak si to dám. Ale co k tomu nepřijímám, je bílé pečivo. A to je ten zdroj sacharidu, který se potom bije jakoby dohromady. Mluvím o večeru, jo? Mluvím o večeru, abyste zase to úplně neoddělili přes den. To je zase jako samostatné to téma. No a tak já zkusím nějak tak jakoby pokračovat dál. A ještě jsem máme tady pak i nějaké dotazy, takže aha, máme se na co spolehnout tady od našich diváků, takže můžeš s tím pak počítat. Jo, já jsem chtěla ještě k těm oříškům říct jednu věc. To vždycky říkám klientům a velmi ráda. Já jsem se to naučila před nějakou dobou a hodně mi to vyhovuje. Takže já, když vím, že si chci dát oříšky, tak já si je na večer, to je takový můj tip. Jo, spousta lidí to určitě bude znát, ale myslím si, že spousta lidí to znát nebude. A zatím, co jsem měla já zkušenosti v kurzech, tak to lidé neznají a nevěděli o tom. Ale já třeba na večer, co udělám, tak si do sklenice naliju vodu a do toho si nasypu tu hrst těch oříšků. Ať už jsou to mandle, ať už jsou to vlašské ořechy nebo lískové ořechy, tady tyhle ty 3 druhy mám já osobně nejraději. Když si je dáte do vody, tak vlastně v těch oříškách, a říkám to jako tip, vy to dělat nemusíte, ale zkuste si to, uvidíte ten rozdíl a usítíte ten rozdíl. Když vy je dáte do vody a necháte je přes celou noc, takže 10-12 hodin, necháte ty oříšky takto, nebo přes celý ten den, tak vlastně v tom oříšku vy probudíte život, probudíte v něm enzymy. A zároveň odplavíte ty látky, které my nepotřebujeme. Každý ten oříšek obsahuje látky, které mu zabraňují klíčit, pokud je v té sušené podobě. Jakmile se ale dostane do vlhka, tak
ho probudíme a on dostane vlastně jakoby pokyn klíčit. Takže ty látky, které mu zabraňují klíčení, odbourá, dá je pryč. To je jedna věc. Potom vyplavíte veškeré škodliviny a takovou tu špínu, po případě třeba i, plíseň. Jo, když si vezmete, kupujete v nějaké zdravé výživě, tak oni to mají v různých pytlích nebo to mají v různých krabicích. Vezmete, naberete, vydávám to v Tesku a tak různě. Jo, když si naberete a berete si na ty gramy, tak samozřejmě tam se může dostavit i to, že tam je plíseň. Takže to všechno vy vyčistíte, si zkuste, uvidíte, jak bude vypadat ta voda. No a hlavně v tom oříšku probudíte ten život, takže vy vlastně ještě by jakoby zdůrazníte v té skvělé potravině to, že ona vám znovu dodá jakoby ještě více těch živin, které my potřebujeme. No a hlavně na chuť je to lahodnější. Určitě znáte všichni, bylo spousta z nás, když jsme si to utrhli ze stromu, rozdělali a jedli jsme to takhle čerstvé, jak je to takové lahodné, takové dobré. Potom už mají hlavně vlašské ořechy, tam je cítit ta trpkost, že po nějakém čase, třeba po půl roce, cítíte trpkost a vlastně, když vy to máte z té vody, tak tu trpkost úplně vyplavíte a ten ořech je úplně lahodný, takže si ještě na tom pochutnete. Jo, jinak jako velmi ráda recept, třeba takový příklad receptu, jsou oříšky, kvinoa, trošičku medu, pozor, trošku medu, pokud regulujete váhu, ale med doporučuji více než cukr, nemusíte si ale přislazovat, dáte si k tomu šmakon, což je živočišná bílkovina, ale je to čistá bílkovina z vajíčka, takže šmakon, oni jsou různé druhy, můžete na sladko nebo různé další, jakoby i na slano, a pokud mluvím o tom receptu na sladko, tak máte úplně skvělý zdroj bílkovin. No to je takový můj typ, já to mám moc ráda to dělám, jako svačinu. Jo, takže jako svačinu, super, ne večer, pokud je to na sladko, tak určitě dopoledne, jo, doporučuji dopoledne, protože vy v průběhu dne to budete pálit, jo, to vaše tělo, jsme aktivní, že v nějaké aktivitě, pak máme nějaký pohyb, takže to krásně spálíme, večer určitě ne, jo. Tam zase je třeba upravit to a večer volit tu nižší kalorickou stravu. Super, super, určitě děkujeme. Jinak jaký je vlastně poměr, jo? My bychom té živočišné a té rostlinné, protože se řekne živočišná, vesměs lidé jsou ze 70, 80 až 90% na té živočišné bílkovině, ale mají velmi malý podíl té rostlinné bílkoviny. Ale ta rostlinná bílkovina je pro nás mnohem důležitější a to z toho důvodu, že vlastně ona nám je lépe stravitelná. Má méně kalorií, nemá tolik tuku, nezatěžuje ten náš organismus, proto je lepší jakoby překlopit to, naučit se to trošku jinak a minimálně aspoň 50 na 50, ale nejlépe, pokud navýšíte tu rostlinnou bílkovinu, tak pro váš organismus určitě uděláte lépe, než když budete do sebe dávat jenom tu živočišnou. Navíc rostlinná bílkovina obsahuje vlákninu, další makroživina, velmi důležitá pro nás. Jo. V těch obilovinách, že jo, jako příkladu. Jo, takže z toho důvodu. Určitě měl by být větší poměr té rostlinné bílkoviny a menší poměr té živočišné. Na začátku je to pro nás trošku těžší a mám s tím i zkušenosti s klienty, že první, co je, tak je živočišná bílkovina, ale postupně si to zkusíme, tak jakoby zkoušíme poměnit a ono se nám to daří. Tak, nevím, jestli tam něco ještě nějakou, třeba jak jsi říkala, máš nějakou otázku? Ano, chceš dotaz? Super, my tady máme 10 minut do konce, ale můžeme samozřejmě klidně přetáhnout, nevadí. Takže já bych právě chtěla, aby jsme vysvětlili jednu hodně důležitou věc, protože tady se už na to paní ptá. Aha. Ty jsi dávala příklady, kolik tedy té bílkoviny ženský organismus a kolik mužský organismus. A tady se paní ptá a tím pádem my určitě na to dobře odpovíme. Dobrý den, 30 gramů na porci je myšleno i u rostlinných bílkovin čočka či zrna, tedy lidé na rostlinné stravě s množstvím luštěnin mají mnoho bílkovin? Jak je to myšleno? Ano, určitě, my jsme prostě na tu porci, to naše tělo je schopno strávit zhruba do 30 gramů bílkoviny.
na tu porci. Pokud my sníme 200 gramů čočkové kaše, tak zase, jo, většinou co máme? Většinou trpíme potom plynatostí. A to je z toho důvodu, že naše tělo je na tu porci, na tu obědovou, když si představíme tu čočku na tom talíři a máme ji v obrovském množství, tak my z toho strávíme jenom část a ta zbyla nám potom způsobuje kolikrát právě to nadýmání. Jo? Nadýmání ve střevech je hlavně o tom, že tam tlí ta bílkovina nestrávená. Proto tělo je to jako značná, ta bílkovina potřebuje čas a je to docela jako, no, teď jsem ztratila to slovo. Prostě to naše tělo má s tím docela co dělat, aby tu bílkovinu strávilo. Je to prostě zátěžové. Ano, tak, děkuju, ta zátěž, ano. Zatím. A je to taky jako kontraproduktivní, trošku se mi zdá, protože vlastně my potom vysajeme z toho těla energii, která je potřeba na to strávení a potom přesně je to takový tak koloběh jakoby o ničem, takže někdy méně je více, ale já jsem tomu chtěla říct, že dobře, bavíme se o 30 gramech bílkoviny, ale v takové čočce nebo v těch, třeba dejme tomu hráchu nebo těch luštěninách, tam není jenom bílkovina, že jo? Tam samozřejmě v tom bobu je toho víc, jo? Tam je i vláknina a tak dále, takže jako bílkoviny z těch 200 gramů čočkový kaše, jako to není všechno jenom bílkovina, že jo? Ano, to není všechno jenom bílkovina, určitě. Proto právě ta rostlinná bílkovina je pro nás důležitá. Takže jakoby ten čočka hrách, nevím, co ještě. Cizrna třeba, jo, skvělá potravina další. My z toho máme tu část té bílkoviny, ale přesně jak jsi říkala, a to jsem říkala taky, je tam ta vláknina. A ta vláknina je právě další důležitá makroživina pro naše tělo. Ano, to složení je, pokud si chcete hlídat a nechcete mít s tím nějakou práci, že byste si to tam složitě vypočítávali, tak je dobré mít třeba kalorické tabulky, to říkám i velmi ráda klientům, stáhnete, máte to v mobile, můžete si to stáhnout do mobilu, velmi lehká věc dneska, kalorické tabulky a tam, když si zadáte, že jste si dala, já nevím, 200 gramů třeba čočky, tak pak si tam zmáčkete tu informaci, tak vám přesně najede, kolik tam je bílkoviny, kolik je tam vlákniny, kolik je tam sacharidu, krásně se vám to rozbalí a tak to si i pěkně můžete tu bílkovinu hlídat. Jo. Vy nemusíte mít v každé té porci 30 gramů, vy můžete mít v jedné porci 15, ale jde o to, aby tam ta bílkovina byla, aby to nebylo úplně bez, jo, představte si jídlo v McDonaldu, co tam je? Nic. Jenom tuky, jo, tuky, tam není zdroj bílkovin vůbec. A sacharidy. Přesně tak, jo. Takže a je velký rozdíl mít takovéhle jídlo, po kterém my stejně máme za hodinu hlad. To naše tělo, my se nadspeme tím, teda já ne, jo, já fakt jako do McDonaldu tyhle ty jídla nechodím jíst. Bych úplně nejmenovala ten název té restaurace, aby jsme neměli problém. A jo. Já bych ráda v tuto chvíli tuto informaci dementovala. Jo, dobře. Samozřejmě v těchto restauracích, v tom jídle, jsou bílkoviny, jsou tam sacharidy, jsou tam živiny. A když se vydávají tam i takové tabulky, kde si můžete přečíst, kolik v tom jídle je právě jakých těch živin. Takže to si myslím, že není úplně pravda, s tím nesouhlasím, ale jsou určitý restaurace nebo způsob stravování, kde těch živin je mnohem méně. Super. Tak, řekla jsi to lépe, dobře. Tak, protože já samozřejmě jmenovat určitou značku a házet na ní špínu je nebezpečné. Tak a hlavně myslím si, že to není ani fér. Nicméně nevadí. Aha. Teď se podíváme na další otázku. Není to otázka, ale je to zajímavý příběh. Já jsem od minulého roku začala méně jíst, v 90% jím zdravě a piju pravidelně smutí. A co se nestalo? Přibrala jsem asi 5 kg na váze, ale oblečení je mi stále stejně a silnější se necítím. Čím to bude? Mm-hmm. Takže přibrala, paní přibrala, a teď bych se zeptala, navýšila jste třeba pohyb? To je moje první otázka, protože si myslím, že když někdo začne jíst, jak to tam vlastně bylo, ten dotaz, paní přibrala, začala pít smutí. Teď jaké složení má smutí, nevím, jo, co si tam vlastně do toho dávala,
To bych taky potřebovala určitě s ní rozebrat. A pokud teda ona navýšila pohyb, ta paní, tak je jasné, že když má stále to oblečení stejné, tak to tam bylo? Byl tam ten dotaz? Určitě. Já jsem na to tady odpověděla už během toho, co si povídala, a já jsem jí řekla, prostě zvětšily se jí svaly. A ty jsou tak, těžší než tuk. Přišla tak, odtuk, zvětšily se jí svaly. No. Tak, jo. To bylo první moje otázka. Máme v pase stejně. Tak, první moje otázka by byla, jestli začala více sportovat, jestli se začala víc hýbat, z čeho se smoothie skládalo, protože samozřejmě my si můžeme kaloricky to smoothie opravdu udělat hodně kalorické. Pokud si tam dáme avokádo, tak to je skvělá potravina, ale je dost tučná, takže vlastně z toho určitého nízkokalorického jídla my najednou uděláme ho docela vysoké, jo? A potřebujeme to spálit. Pokud ale paní začala cvičit, začala mít pohybovou aktivitu, tak první, co je, jí narostly svaly. A pokud má stále oblečení stejné, tak přibrala na svalech. Jenže nejlépe to je kontrolované na různých těch speciálních váhách, jako je příkladu Tanita. Jo, jsou různé speciální váhy, jako u doktorů, že v lékárnách, nevím, jak to tam je, jo, ale v těch různých zařízení je dobré, že si předem říct, když na sobě začínám něco měnit nebo něco zlepšovat, tak se zvážím, nechám se zvážit na té speciální váze, která mi vypočítá, kolik tam mám vody, kolik tam mám tuku, jak je na tom můj metabolismus, kolik kalorií já spálím, jo, jaké jsou mé vnitřní tuky. To všechno vám ta váha ukáže a pak už si jedete tu cestou. Necháte se za měsíc změřit a můžete si to porovnat. A najednou zjistíte, kde se vám to hnulo. Jestli se to hnulo ve formě svalu a ve formě nadbytku třeba vody, protože voda, máme většinu zkušeností, že vody je méně, že lidé mají méně té vody. No ale tam hlavně chci mluvit o těch svalech, no tak to jste udělala velmi dobře a velmi správně. Jo, pokud ale zůstávají svaly stejné a je tam nárůst třeba tuku, tak je jasně, že je něco špatně. Takže tady v tomto případě je to v pořádku, ale důležitá informace je, že prostě tuk je lehčí než svaly. Určitě, tuk je lehčí než svaly, hlavně že tohle je kilo tuku a tohle je kilo svalů. Super. Tak jo, bezvadný. Zatím tady žádné další. Jsou tady sice různé reakce, ale to už jsou složité věci. A jedna paní, která se tady ptá, že dobrý večer, četla jsem, že obecně celkový denní doporučený příjem bílkovin je 1 gram na kilo. U sportovců 1,5 gramů na kilo. Můžete mi to potvrdit, vyvrátit? Určitě. Tam jako u těch sportovců nebo vůbec tak, to záleží na tom, jaký má ten sport? Jestli je to sport silový, nebo je to sport třeba kardiový. Jo? Tam jiný poměr té bílkoviny bude mít někdo, kdo běhá každý den, kdo spálí do toho i velké množství sacharidů, fotbal, jízda na kole. Jo, to všechno jsou takové ty kardiové sporty. A nebo naopak, jde pán 5x týdně do posilovny a posiluje třeba ty svaly. Tak tam je zase jiný poměr. No? Jinak ženy by obecně, ty, které mají nižší nějakou fyzickou zátěž, tak by měly přijímat 1,3 gramu na kilo, jo, plus minus 1,3 gramu na 1 kilo váhy. Pokud je to ale nějaká sportovkyně, tak už 2 gramy bílkovin na 1 kilo váhy. U mužů je to jinak, muži to mají 1,5 na kilo váhy a zhruba takový opravdu už jo, ti siloví sportovci a ti, kteří chodí do posilovny, tak je to 2,5 kilo. Jo, zhruba té bílkoviny na kilo váhy. Prostě se to musí vypočítat. Tam je opravdu nejlépe sednout si s tím koučem, zaměřit se, co je můj cíl a podle toho si to je třeba vypočítat vůbec všechno. Ten jídelníček. Teď ještě jeden takový menší příběh, který tady tohleto všechno dokumentuje. Já jsem vlastně podlehla v určitým okamžiku té roztravě, že jo, to už je tady známý, bylo to v roce 2013 až 2015, takže 2 roky téměř jsem tělu nedávala skoro vůbec žádný bílkoviny, občas ořechy, ale v podstatě furt jsem jedla jenom zeleninu a ovoce, jo. Takže
Já jsem přišla úplně o všechny svaly. Nebo skoro o všechny. Já jsem byla vyhublá a nic jsem neunesla a prostě neměla jsem vůbec žádný fortel. A prostě pak jsem pochopila, že ty hollywoodské hvězdy, které jsou opravdu vychrtlí do těch filmů, tak oni schválně právě vůbec žádný bílkoviny nekonzumují, aby byly čím dál vyhublejší. Jo, takže to je známá věc. Dokonce jednou se ptali takový hollywoodský herečky, jak to dělá, aby byla hubená, a ona psala, že, nebo říkala, že se přejídá zeleninových salátů úplně prostě až je jí špatně, jako jo, aby nejedla vůbec žádnou bílkovinu. Jo. Takže ta roztrava třeba konkrétně, to je věc, která z mýho pohledu teda není vhodná pro místní poměry, rozhodně ne v zimě, přes léto možná, ale v zimě ne. Ale když už teda člověk na tom je, tak je potřeba hlídat si ty bílkoviny, úplně fakt silně si je hlídat. Jo. Takže opravdu ty ořechy nebo jiný zdroje, já už si nepamatuju přesně, jak to v té roztravě se řeší, aby tam prostě ty bílkoviny byly, ale já jsem neměla prostě svaly, pro takový ty propadlý nožičky, jo, prostě bez svalů. No a potom jsme si tady pořídili toho psa, 35 kilo, no a jednou, dvakrát prostě zabral a já jsem se válela po zemi, jo. Já jsem neměla ani v těch rukou absolutně žádnou prostě svalovou hmotu, aby jsem toho psa dokázala zvládnout. No potom prostě po určitých intervencí nějakých léčitelů mi bylo vynadáno, že je třeba teda začít jíst normálně, a jak jsem teda začala jíst, tak samozřejmě jojo efekt, že jo, klasika, protože 2 roky vyhladovělý tělo si to nabralo krásně těch 12 kilo, ale jako narostly mi silně ty svaly, ty ramena a ty ruce, ale opravdu proto, protože já téměř denně s tím psem chodím a on teda jako táhne, jo, na rovinu. On prostě táhne, a kdybych se na hlavu postavila, on táhne, takže já jsem neustále vlastně ty ruce a ty ramena mám v neustálém jako stavu. Vlastně posiluju jako pořád, ale bohužel mi narostly prostě takovýhle ramena, malá hlavička a prostě kyrysózní hořejšek, jo. Jako je to, já jsem si to uvědomila teprve nedávno, že vlastně mi ty svaly narostly na těch místech prostě z toho psa, jo. Takže jako to je jenom takový zajímavý příběh prostě z toho, že když nemáte svaly, tak prostě opravdu nic jako neutáhnete. A teď jsem na Allfestu mluvila vlastně s Tamarou Klusovou, jsme se tam o tom bavili a ona říkala, já jsem na zdravý stravě všechno, prostě hlavně zeleninu, že jo, tohle. A vypadl mi nedávno kočárek z auta. A já jsem prostě v nějakým presu, že ona má spousta těch dětí a taky v chaosu určitým hodně má i aktivit pracovních, tak já jsem prostě se k němu schejbla a začala jsem ho rvát do toho auta a uvědomila jsem si, jak nemám svaly prostě. A takže začala jako se nad tím zabývat tou stravou a prostě tohle to taky prozkoumala, že jo, že prostě vlastně jíme zdravě hlavně zeleninu a ovoce. Ale vlastně ty naše těla nemají fortel na to postavit se životním výzvám třeba, jo. Třeba i fyzickým, že jo. Prostě nemáme ty svaly, jako jo. Takže rozhodně bych na to apelovala. A ještě bych tě poprosila, jestli by si nám poradila, co ty používáš, můžeme udělat reklamu, jako za ty koktejly. Jakou firmu? Klidně, můžeš říct klidně firmu. No, to je právě to, že já to moc jako nechci říkat a nerada. Aha, rozumím. A tak poradí třeba. Přibližně. Každý máme něco, jo, není to, já používám koktejly, které se nekupují normálně v obchodech a je to jenom můj osobní, prostě mě to vyhovuje a mám to takto jako postavené, jo, takže já proto to jako nerada jakoby reklamují, ale jsou to prostě kvalitní výrobky, mě vyhovují a protože na trhu je jich tolik a je jich spousta, tak já vždycky, když se mě někdo třeba na něco takového zeptá, tak buď si s ním sednu jednotlivě a probereme to, anebo pokud s někým mluvím takto na dálku, jako mluvím s vámi, tak vždycky řeknu, zajděte si do kvalitní posilovny a proberte to tam. Jsou i různé, z toho i na internetu hodně, jo? Takže každý si, víte, jak to je, někdo si řekne, no tak mě tenhle nevyhovuje a mě tam ten vyhovuje. Vždycky je třeba se probrat si to s tím člověkem, s nějakým, komu důvěřujete, nebo podívejte se, jak ten člověk vypadá. Řekněte si, fajn, on vypadá, jo, jako je vidět, že se o sebe stará. Zřejmě používá něco, co mu pomáhá, aby vybudoval ty svaly, aby vypadal dobře. Takže pokud někdo má takový dotaz, tak já bych teda volila variantu, napište mi,
Jo, napište mi zprávu, já vám řeknu nebo poradím. Já moc tady tohle to nedělám, aby řekla pravdu. Jo, jasně, tak to, že nebudeme nutit, to určitě nevadí, spíš takový jako řádově bych asi trošku varovala před nějakýma hodně levnejma, který jsou podezřele levný. To nemusí mít tu kvalitu a prostě fakt si nechat doporučit od někoho, kdo třeba něco konzumuje a fakt mu to pomáhá. Ale zase je tady ta individualizace, jo, že někdo prostě třeba... Ono totiž jde o to, že my jsme prostě nějaký bytosti a můžeme mít třeba už během života narušený některé orgány, že třeba, dejme tomu, játra mám zatížený, nebo žaludek prostě už některé věci nedává, nebo prostě žlučníček můžeme mít nakopnutý a prostě některé ty produkty nám třeba nesednou, že jo. Takže rozhodně, aby zase hurá akce, všichni si kupte tady tohleto, tak to je samozřejmě blbost, to děláš dobře, ale zkusit to prostě testovat. Tady se někdo ptal na nějaký výrobek, ale to nebudeme asi tady probírat, protože jednak s tím nemáme zkušenosti a to nevíme, ale já potom řeknu, tedy až my dvě se rozloučíme, tak já řeknu lidem, jak to děláme my s Ondrou, je to docela jako vtipný, ale prostě my už jsme posedlí s tím spirituálním napojením na to vyšší já, takže my tady už všechno konzultujeme s kivadlem, takže my už nejsme normální vůbec, ale je to vtipný. Takže... Vždycky je nejlepší se zeptat opravdu tak, jak jsi říkala, sama sebe, vyhovuje mi to, dělá mi ten výrobek dobře, já na sobě vidím výsledky, takže já si za tím, co konzumuji, stojím, protože v tom mám svou vlastní praxi, protože to prostě používám a můžu to i doporučit dál, ale říkám, já to vždycky probírám jednotlivě a je to z toho důvodu, že člověk řekne a potom se otočí někdo a je, no tak tohle mi zrovna nevyhovuje. A přitom si může zajít úplně někde vedle, nechat si doporučit a vezme si úplně něco ve stejné skvělé kvalitě. Jo, je to vždycky o tom, vyhovuje mi to, souzním s tím, souhlasím s tím nebo ne. Ale je to, jak říkáš, o tom doporučení a podívejte se vždycky na toho člověka, jak se mu daří, jak vypadá, jestli má tu energii, jestli prostě má ty svaly, jo. Někdo vám řekne tam v obchodě něco a přitom tak na to nevypadá, jo, nebo očividně mu to nevyhovuje. Takže, super. Jak jsem chtěla říct ještě jednu věc, já jsem taky jednu dobu byla veganka. Já jsem to zkoušela, vrátila jsem se k vegetariánství, úplně veganství mě osobně nevyhovuje a byla mi zima. A právě, jak jsi říkala, i hlavně v té zimě. Jo, mě zima, já to nedám jako jenom takové ty nevařené věci, já si potřebuju prostě uvařit. Počkej, to ne, to je špatně. Vegan je něco jiného, než jíst roztravu. Takže chceš říct, že jsi jedla roztravu? No, skoro jo. Jenom tu roztravu. Ono někdy je to třeba, že na 90% je roztrava, ale že 10% si dáš něco vařeného. Nic nevyšlo úplně na roztravu, jakoby 100%. Zkoušela jsem to, ale... Moc mi to nevyhovovalo, ale to je jako můj osobní příběh, jo? To zase jsou lidé, kterým to naprosto vyhovuje, vypadají skvěle a daří se jim. Takže je to vždycky o tom, zeptejte se sami sebe, procíte si to, vyhovuje mi to nebo nevyhovuje. Takže aby jsme to uvedli na pravou míru, samozřejmě pokud jsme vegani, nepožíváme žádné živočišné věci, ale můžeme si vařit všechno krásně a i si doplníme krásně tu bílkovinu. Prostě když bychom se úplně odprostili od jakýchkoliv škatulek, tak prostě jíst jenom ovoce a zeleninu a nic jiného, to prostě je málo takhle. Je. A prostě na ty bílkoviny jako je třeba myslet. No a teď mi tady uteklo, jo, je tady jedna ještě otázka, která je dobrá. Myslím si, že bychom mohli jenom rychle na rozloučenou tady tedy říci. Můžete uvést příklad jednoho dne, co konkrétně jíte k snídani, svačině, obědu? Mm-hmm. Dobře, můžu říct, takže dejme tomu, že mám klasický pracovní týden třeba, jo, kdy pracovní jakoby den. Takže pondělí ráno, první, co udělám, vždycky vypiju vodu. Potom tedy já si dělám proteinové koktejly, takže já si tam dám nějaké ovoce, což je pro mě zdroj sacharidu, vlákniny a bílkoviny. Tohle to si vezmu sebou do práce, takže to je taková jako by moje snídaně. Pak mám na svačinu oříšky nebo, a nevím, bílý jogurt s ovocem třeba, jo, nebo nějaký kousek sýru, něčeho, jo, to tak záleží podle nálady, cottage,
Pak mám tedy oběd. Na oběd většinou, pokud já nemám čas si uvařit, tak sem tam si zajdu i do našeho zařízení, kde nám teda vaří. Tam si většinou vybírám vegetariánská jídla a popřípadně nějaký ten salát. No. No a pokud mám čas, tak já si prostě doma uvařím večer, většinou si vařím tu čočku, červenou čočku mám velmi ráda, je to moje oblíbená potravina, no a to tak jako různě nakombinuju, jo. S tou červenou čočkou si můžete uvařit tofu, třeba na cibulce, úplně skvělé. Čočku uvaříte za 10 minut červenou, dáte si to k sobě, jo. To jsou různé takovéhle recepty, velmi rychle udělané, během 20 minut máte uvařené. No a pak je to nějaká svačina, nebo třeba na tu svačinu i doporučuji proteinovou tyčinku. Zase najděte si dobrý zdroj, jo, může to být i ta tyčinka, ale prostě ať tam je nějaký ten obsah toho proteinu. Všichni teď sice šíví z těch proteinových tyčinek, protože to se teď objevuje všude, takže určitě dejte zase pozor na zdroj, ale je to skvělý zdroj svačiny, můžete si k tomu přidat třeba jablíčko. No a pokud mám večeři a nemám tolik hlad, protože v průběhu toho dne jsem si dala tolik, kolik jsem si dala, když mám samozřejmě nějaký výdaj, dejme tomu, že třeba odpoledne ještě jdu běhat nebo mám to mé cvičení tady hodinové u nás v centru, tak mám tam nějaký výdaj, proto já si po cvičení dávám proteinový koktejl zase. Jo, je to dobré pro sportovce, protože tam zase velmi rychle se ta buňka napije. Je to dělané cíleně, aby my jsme nestraceli svaly, ale naopak, aby jsme ty svaly udrželi a šli jsme do hubnutí těch tuků, anebo se krásně udrželi tu hladinu a to tělo v kondici. No a večer záleží na tom, jak velký mám hlad. Takže já volím opravdu jim třeba ty tvarušky nebo tvaroh, velmi dobrý, nejest celý tvaroh, já samozřejmě to mám 10 gramů, ale půlku tvarohu, dáte si tam pažitku, dáte si tam bylinky, je to zase, obsahuje to kasein, je to další zdroj bílkoviny, který se vstřebává velmi pomalu a krásně celý ten, co vy spíte přes tu noc, tak nestrácíte svaly, toho využívají hodně kulturisté, že oni nechtějí ztrácet svaly, ale naopak chtějí přibírat na těch svalech, takže vlastně tam několik hodin ten kasein se vstřebává a nedochází u nich ke katabolismu. To je takový jako příklad rychlého, co mě napadlo, různě to kombinuju. Ale pro mě opravdu ty proteiny jsou v té tekuté formě, tak já je využívám a využívám je i z časových důvodů, protože zamíchám si nějaký ten koktejl a jdu. Jo, je to i opravdu z těch časových. Lepší toto, než sahnout po rohlíku. A ještě tedy nestrácíme čas, nebo nestrácíme energii vlastně tím, že by to tělo muselo to rozmělňovat, protože málo kdo z nás je schopný pořádně kousat prostě a rozkousat, většinou to do sebe naházíme a prostě obrovský kusy, pak ten žaludek musí nahlodávat, když to vlastně tady tenhle ten koktejl, ten už je prostě rozmělněný a krásně toto tělo vstřebá, jo, což taky vůbec není špatná věc. Jako no. Určitě řekla si to skvěle, my třeba na tady tohleto máme zase takové jakoby samostatné téma trávení a právě tam o tom mluvíme, proč potřebujeme rozkousat tu potravinu pořádně a nejenom jí takhle jakoby rychle spolknout, jak jsi říkala, zase to má určité jakoby pochody, které na sebe navazují. A hlavně si sednout a opravdu nenervovat se a neházet to do sebe rychle, to je, já to taky někdy dělám a je to hrozný, protože pak ten žaludek je úplně nervózní a vlastně se jako klepe, to není dobrý. Je tady ještě jeden dotaz, říkali jsme si, že budeme končit, ale mně se to moc líbí tady tenhle ten dotaz a to je tedy, jakou stravu pro sedavé zaměstnání ve stresu s velkými nároky na pozornost a nervovou soustavu. Řidič kamionu, co bys doporučila? Řidič kamionu, no určitě, jako já první, co bych s ním sedla, bych řekla, potřebujeme tělo vyčistit, takže čistá střeva, o tom jsem mluvila právě minule, o té vodě a čistém střevě, takže vyčistit to tělo, vyčistit to střevo a začít ho vyživovat. A vyživujeme těma základníma potravinama, nebo teda makroživinama, bílkoviny,
vláknina, zdravé tuky, sacharidy. My, když máme teda konkrétně toho řidiče, který fakt opravdu jakoby sedí, tak on nepotřebuje mít obrovské množství té bílkoviny. On nemusí být na maximum té bílkoviny, jo? Protože sedí. Ten trávicí systém mu funguje jinak, než u člověka, který se zase hýbe a má běhavé zaměstnání nějaké, jo? Že lítá sem a tam, nebo prostě stojí na těch nohou. Určitě je dobré to konzultovat konkrétně s tím člověkem. Jo, takhle jako říct, on se ptá na, ten pán se ptá, co konkrétně jíst? Já to přečtu ještě jednou. Jakou stravu pro sedavé zaměstnání ve stresu, s velkými nároky na pozornost a nervovou soustavu. Takže tam jde o to asi dost jako ten mozek, ano, jako nějak jako aktivovat. Já bych řekla, říká se, že velmi nevhodný jsou obiloviny s vysokým procentem lepku, protože to je takzvaný moučný mozek. A pak máme úplně tu hlavu jako prázdnou, takže bacha na tu mouku. A docela zajímavý je taky takový to pojednání, že určitý druhy zeleniny, ovoce a ořechu vlastně jak mají tvar, takže můžou být zdraví jako na určitý ty orgány. A tudíž, tedy na ty orgány jako mozek jsou dobrý ty vlašské ořechy. Vlašské ořechy, jako přesně tak, přesně tak. Nebo co by si řekla, jako, jak stimulovat zdravě mozek? No, živýma potravinama. Živé potraviny, jo, to prostě opravdu chtě nechtě, byť my nemůžeme být celý den jenom na ovoci a zelenině, ale přesto my je potřebujeme, pro nás jsou důležité. Je rozdíl dát si na tu svačinu v tom autě banán, než si tam dát někde koupenou bagetu na benzince. Jo? Takže dobře, dejme si dva banány, do toho si dejme 5 oříšků a budete mít úplně jinou energii, než když se nacpete tou bagetou, ku příkladu. Jo, tam a zaplácnout se, to se přesně tak je dobré. Zaplácnem a nic, ale... Čím méně ta potravina je zpracovávána a upravována, tak tím lépe pro náš organismus a pro naše trávení. No to, kam bych si sedla s tím člověkem asi jakoby konkrétně určitě a probrala to. Tady u tohohle člověka bych řekla, že úplně právě ideální by byly ty koktejly. To, když to tam jede, tak i po cestě zaleje vodou, zamíchá a piju. No, tělo určitě, si to krásně zpracuje. No, jo. Plus nějaký čističe těch střev, co jsou jako hodně ty vlákniny, že jo? Takže což je tady, bych řekla, zelenina, která nemá vysoký podíl cukru. Tak. Což je podle mě třeba cuketa. To je taková dobrá zelenina. Nebo okurka. No, máte tam nevím. Ano. Ale jo, okurku máte, hlavně tam máte dostatek vody, jo, dostatek těch tekutin, což vám dodá zase energii do toho těla, protože je mi jasné, že když řeknete řidiči kamionu, pijte dostatečně, tak pro něho to může být problém, protože on si neodskočí hned, jo, jsou různé alternativy, že jo, ale prostě chápu ho, toho člověka, že nebude tam odskakávat co půl hodiny z auta a utíkat na toaletu, jenom aby dodržel, ale dodržovat ten pitný režim je jako důležitý. A přesně jak jsi říkala, jo, i tu zeleninu, jako to a ty koktejly, tak ty koktejly je úplně skvělá varianta, protože tím, že jsou tekuté a rozmělněné, tak my to trávení tolik nezatěžujeme. A rozhodně jako necpat se tím masem, no, protože prostě je to sedavý zaměstnání, jako potom s tím vysokým procentem toho masa v té stravě, jako to bych řekla, že fakt není dobrý. No. Takže asi takhle a možná bych doporučila zelený čaj, pokud chceme jako více mít té pozornosti, protože on ten mozek jako docela udržuje brisknej a určitě ne tuny kafe. Jako protože... Káva nám pomůže možná do jisté míry. Já třeba kávu piju jako... spíš, já to mám spojené s mozkem spíš tak, že to mám takové uvolnění. Takže u mě káva rovná se relax. Není to moje potřeba. Já opravdu raději piju ty čaje, pokud potřebuju čaj, a jinak jsem vesměs přes den na vodě. Přes zimu, protože tam by mi byla více zima, tak tu vodu buď jim piju teplejší, pardon, anebo jim opravdu piju ty čaje, už to pletu. Piju čaje hodně často.
Super. Takže kvalitní zelený čaj dokáže stimulovat mozek, v celku jsme takový jako pozornější, zatímco to kafe. Tam je totiž problém, my jsme tady teďka s Ondrou zjistili takovou věc, že on teda hodně stimuluje vlastně nadledvinky a to kafe prostě vytváří v těle adrenalin. Jo? To je taková divná věc. No a ty nadledvinky se potom velice jako upotřebovávají a jsou prostě úplně jako vybitý. A to je problém, protože to tělo potom začne tloustnout. Nebo spíš takhle, začne zadržovat vodu v těle. Jo? To jsme teďka prozkoumali tady na mnoha úrovních, zkoumali jsme to i s různýma lidma, který se zabývají jak alternativu, ale mají vzdělání jako zdravotníci. A je to teda zajímavý efekt, že začne zadržovat vodu to tělo, protože nedokáže pracovat se solí v tom těle a vlastně to kafe, když ho pijeme hodně, jo. Neříkám, když si dáme jedno kafe za týden, jo, tak to o tom vůbec nemluvíme, ale některý lidi pijou třeba 8 silných kafí za den, jo. Jako šup, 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 jenom hlavně, aby se udrželi při životě. A vlastně to tělo neustále stimulují jako do výkonu a ten adrenalin prostě vyplavuje, což je vlastně látka, kterou my bychom měli vyplavovat jedině v okamžiku, kdy jsme v přímém ohrožení života. Jo. Prostě není to moc zdravá věc jako tohle, takže ne, nedoporučuju. Ne, jako no. Ne, určitě. To kafe i docela dost přikyseluje organismus, jo, žaludek. Pak stejně přijdou lidé a řeknou, že bolí žaludek z kávy. To si všimněte taky, že to říkají. Jo? To prostě, ano, protože to překyseluje. A teď k tomu nedodají zase vodu, protože káva je močopudná a odvádí ještě více, tak potřebujeme to zase zpátky dodat. Jo? K té kávě určitě zase vodu bychom měli a být celý den na kávě. Není to zdravé. Kdybych se zamyslela nad tím, jako proč moje tělo je v takovém stavu, že nedokáže s otevřenýma očima zůstat vlastně přes den, jako kolik spím, protože jako pokud asi potřebuju ráno kafe, tak jsem asi spala málo, že jo? A kolik relaxace a jestli ta práce prostě mi vůbec stojí za ty peníze, které mi dávají, že bych tam dělala nějaký jako trochu poměr, jako zákon zachování života trochu. Jo? Že prostě jako když se budu takhle... Velmi zajímavá přednáška, která je na našem YouTube kanálu, je od Petra Jan Křen, když se zadáte Petra Jan Křen přednáška, jsou tam dvě přednášky a byl to člověk, který byl velmi bohatý člověk. Mm-hmm. Měl miliony, ale prostě ve 30 letech mu dávali bypass na srdce, že měl infarkt. Mm-hmm. Prostě z toho, protože pracoval v korporátu a měl takovej tým lidí a prostě hnal ty výsledky, prostě tuna, kafe, žádný pohyb. A on to tam krásně vysvětluje, jak prostě ho to málem zabilo, jo. A že vlastně to, že nakonec ta jeho práce zkrachovala, nebo oni ho potom nějak propustili po hlaváři, co byli nad ním, a on byl v šoku hrozně. A jak vlastně je dneska vděčnej, že ho vykopli, protože by ho to zabilo. Jo? A takhle ne, přátelé, takhle ne. Protože myslím si, já jsem dneska zjistila takovou úžasnou věc. Úžasný slovo. Někdo říká, že to je špatný slovo, takže skvělou věc. Zajímavou věc jsem zjistila. Já jsem šťastná a mám exaktický stavy štěstí okamžiku, kdy odpočívám. Mám to už několik dní za sebou, že si vyhradím si hodinu třeba, nebo dvě hodiny z toho dne, kdy prostě odpočívám. A mám exaktický stavy štěstí, že nemusím nic dělat, protože já jsem teďka 6 let tlačila tady ten projekt Příznaky transformace a držela jsem strašně moc. A teďka, když si dám ten klid, vymezím si ten čas a můžu si odpočinout a nedělat nic, tak já mám záchvaty úplně největší radosti ze života. A to si myslím, že byste mohli, přátelé, taky zkusit. Je to takovej vzkaz. Takže pojďme závěrem. Milado, řekni nám nějak takové shrnutí tohoto a případně si tě napadá, dáli pámbu zvaný YouTube, dáli nám nějakou možnost, aby jsme vysílali dál na dálku s hostama, protože nám od 1.8. ruší tuto aplikaci a my nevíme, jak to budeme dělat. Takže dáli pámbu YouTube, tak co bychom mohli probírat dále? Takže, abych shrnula tu bílkovinu, nevstaňme a nezačněme bláznit, ale opravdu sedněme si sami se sebou, zkuste si i napsat ten jídelníček nějaký sami sobě, nebo ho aspoň pozorujte, co jíte. Tu bílkovinu si tak nějak jakoby normálně zkuste navýšit, pokud jí máte nedostatek, nebo pohlídat. A
takhle bych nějak k té bílkovině, pokud máte dotaz a potřebujete, tak mi třeba jako napíšte, že jo, jako kdo potřebuje pomoci, jo? Nebo si přečtěte aspoň o té bílkovině. No a samozřejmě pokuste se více navýšit tu rostlinnou bílkovinu, jestli můžu doporučit. No a dále, protože je to vlastně ta bílkovina je jedna z makroživiny, takže pokud by byla ta možnost a samozřejmě i zájem toho vysílání, tak určitě bych probrala další makroživinu. Máme tady další tři, jako jsou ty sacharidy, je tam vláknina a jsou to zdravé tuky a jedno bez druhého je docela jako špatně, takže je fajn se to naučit jakoby vzájemně se doplňovat a tam hodně pochopíte, jo. Jestli to, nevím, jestli jsem odpověděla správně. To taky rozhodně. Já si tady připravuju mezi tím další náhledovku, aby se mohla pokračovat dál. Já si myslím, že to bylo hezké. Děkuji ti velice za tvoje informace i za vzácný čas, který nám dáváš. Trošku se nám to vrací, nevadí ten zvuk, ale v pohodě. Takže, jak říkám, pokud se nám to podaří vysílat nadále z hosty na dálku, takže se těším třeba za měsíc zase u toho dalšího tématu na viděnou. Takže krásnou dobrou noc a velice ti děkuji tedy za info. Já se s váma všemi taky loučím, taky vám přeji krásný večer a určitě mě to bude velmi těšit, pokud budeme moci dále nějak vysílat třeba a budu moci poradit dál. Super, a ještě nezapomeň říct si, na jakých webových stránkách tě diváci můžou najít? Určitě www.miladamenšíková.cz a jinak jsem na Facebooku pod mým jménem Milada Menšíková. Spousta lidí už mě takto našlo a mám dvě stránky, buď to pod mým jménem Milada Menšíková. Já se tam pohybuju, teda musím říct to opravdu a upřímně mnohem častěji než na webovkách. Tam moc jakoby nejsem, ale na tom Facebooku spíš žiju. A mé druhé stránky se jmenují Milada Menšíková, spolu to dokážeme. A to jsou vlastně stránky, kde já nějak tak jakoby mluvím hodně o sportu, o pohybu, o té stravě a tak, takže se tam určitě, pak mi vlastně ti lidé třeba i takto píšou přes ty stránky, dotazy různé, takže tam je najdete nejčastěji. Super, jsou to stránka na Facebooku, tak, aby jsme to řekli jasně, protože ne každý má Facebook, jo, jsem zjistila, hodně lidí mi píše, že nemají Facebook, takže můžete na webové stránky nebo na Facebook. Takže teď už skutečně na viděnou a moc krát děkuji za tvůj vzácný čas. Děkuji taky a mějte se všichni krásně. Naschledanou. Ahojky, super, perfektně, děkuju. Skrývám v tuto chvíli Miladu z vysílání a můžeme si teda ještě na závěr říci, já jsem si tady napsala ještě nějaké poznámky a to něco už jsme tady nějakým způsobem zodpověděli. Ta sůl samozřejmě v těch, když máme slané oříšky, nejlépe přepálené buráky, tak to jako není úplně ideální. Tam je spousta soli a přepáleného tuku a vlastně jako můžou být vlastně ty bílkoviny i ty věci uvnitř jako silně jako zničený. Takže pokud možno nejlépe navštívit svoji babičku někde na vesnici, která má ty vlašáky, který prostě má vyloupaný a ráda vám je dá. A řeknu vám, že třeba dříve mi to babička dávala a já jsem říkala, ježíš, co s tím budu, si budu dělat. A dneska jsem vděčná za každou biopotravinu, kterou mi někdo dá, nebo kterou já si tady vypěstuju, nebo moji rodiče mají 4 obrovský stromy, nebo 3 a jeden menší obrovský stromy, tedy s vlašskýma ořechama, takže u nás je to paráda a táta vždycky po večerech to vyloupává a je to velice cenná záležitost, takže tohleto je taková cenost naší země, naší vlasti, vlašský ořech, prostě nádherná záležitost, plus lískový, který jsou taky skvělý, ale jsou teda drahý docela a nebejvají úplně v nějaký mega kvalitě, takže na to si dejte pozor, kdyby se někde kupovali, protože opravdu často se stane, že v tom ořechu je plíseň. Tak možná kdokoliv můžete, zasaďte si lísku. Já jsem zrovna v zimě to nebylo, bylo to v březnu někdy. V březnu měl narozeniny Krištof Koucký a my jsme k němu tam jeli na narozeniny a on si přál, že chce sazenice stromů, že nic jiného nechce, než že chce sazenice nějakých krásných ovocných anebo takovýchhle ořechových stromů, takže já jsem mu jela zakoupit do zahradnictví právě lísku, protože si hodně přál kvalitní lísku s velkýma ořechama, takže pokud můžete a máte někde nějaký kousek země, tak prostě si to zasaďte, ale doufejte, že budete rychlejší než veverky. No ale pokud jsou takový ty obrovský vlašáky, tak to ty veverky nestihnou, takže moje rodiče mají tuny těch ořechů
A jinak tedy, když máme třeba ořechy z předešlého roku, tak ještě jako jsou ve sklepě, tak máma je v zimě dává ptáčkům. Takže rozklepne a ptáčci je vyzobávají a z kuchyně krásně pozoruje, jak si tam vyzobávají ty ořechy. Takže nádherná věc. A jinak tedy já bych doporučila závěrem velmi důležitou věc, kterou jsem teď na sobě sama vyzkoušela. A přátelé, kdo chce začít hubnout, ať začne s kvalitně provedenou lymfatickou masáží. Hodně doporučuji, teď jsem poprvé byla na kvalitně provedený, já už jsem byla na lymfatický masáži, ale ta nebyla kvalitně provedena, byla to bolestivá záležitost, hrůzostrašná v jednom úžasném salonu v Plzni, kde jsem prostě odcházela zděšená úplně, ale teď jsem byla na naprosto skvělý masáži tady v Říčanech u velmi skvělý masérky, která prostě to dělá jemně a opravdu kvalitně, má nacítění, takže najděte si někoho takového, zkuste si nechat doporučit přes námi a prostě já bych doporučila, žena by si měla pro sebe hezky dělat minimálně jednou za měsíc, takže jednou měsíčně si dojít takhle na tu lymfatickou masáž celého těla. Ono to stojí asi 700, tady 90 nebo nějak takhle 90 minut prostě na vás pracuje paní a předtím a potom je dobré se hodně zavodnit kvalitní vodou, takže pít alespoň 2, nejlépe 3 litry denně ty 2 dny předtím a ještě i ten den ráno, když pak jdete na tu masáž. Takže vám to hodně doporučuju, protože já jsem okamžitě 2 kila prostě šly pryč a to byla jenom voda jako z váhy. Takže doporučuju začít tady tímhletím a můžete si dělat lymfatickou masáž i sami, ale za to neručím, prostě to samozřejmě na vás, jak se to dělá. To si zkuste najít třeba na YouTube nějaký video, jak se to kvalitně dělá, ale všeobecně se tedy jemnými pohyby vlastně ta lymfa nějakým způsobem po těle může táhnout jakoby směrem k srdci a nohy taky k srdci a takhle vlastně k srdci by se to mělo dělat, ale nejsem lymfatický masér, takže si o tom něco zjištěte anebo běžte na nějaký seminář, kde vám o tom něco více řeknou. Takže to je ode mě, co se týče dobrého a rychlého způsobu, jak to tělo detoxikovat, protože ta lymfa, když potom právě se takhle jdete na tu lymfatickou masáž, tak je dobré být potom v klidu doma, hezky si pít v teple a v pohodě, žádný velký výkon, nějaký drastický, fyzický a takhle, protože to tělo silně detoxikuje, velmi silně, aby ty ledviny to stihly vlastně odvést a ty toxiny, tak je třeba být v pohodě a hlavně tam hned nemrsknout nějaký toxický, agresivní jídlo, třeba hodně kořeněný a takhle, jo. Něco jemného, třeba nějakou kaši třeba z ovesných vloček, nějakou jemnou, prostě žádný nějaký drastárny a opravdu jako si užít třeba zrelaxovat ten den. Takže to je taková moje rada, přátelé. A jinak tedy bych vás ráda pozvala na další vysílání. Je naprosto skvělá záležitost, že během tohoto vysílání, kdy jsme teď tady vysílali, jsme překročili 29 000 odběratelů našeho YouTube kanálu. Tady to můžete krásně vidět. A tady vidíte, kolik my máme zhlédnutí. 10 milionů 466 190 zhlédnutí vlastně našich videí, kterých máme asi 1500. To tady vidět není, ale tady bych vám ráda doporučila velmi zajímavé povídání Luna v majském vesmíru. Je to tedy téměř 3hodinové setkání s majskými kněžími, kteří tady byli před asi 3 týdny a natočili jsme toto setkání. Je to opravdu velmi zajímavé a výživné. No a já tady sjedu tadyhle kousek níže a kdo ještě neviděl, co přinese měsíc srpen, mrkněte se. A jinak samozřejmě vysílání, které jsme dělali tento týden, je neurekum, každý si tam něco najde, tak se mrkněte, ale na co bych vás ráda pozvala, zítra přijde Jirka Lexa a bude povídat o tom, proč žijeme neustále ve lži. Dále pan Jiří Čehovský, rozhovor se zakladatelem autopatie. Autopatie je skvělá metoda, velmi levná a jednoduchá, jak sami sobě pomoci a pomoci s léčebným procesem různých věcí, takže můžete tady zkusit a potom si budeme povídat s naší vrchní psychosomatičkou, která nám radí o psychosomatice a to je paní Františka Janečková. Doufám, že když řeknu, že to psychosomatička, takže to není něco hanlivýho, no snad ne, je to někdo, kdo se specializuje na psychosomatiku a budeme si povídat o srdce, emoce, krevní oběh. A dále 1.8.
si budeme povídat o novolíní velvu a o aktuálních astrologických věcech, co se právě v tuhle chvíli dějou. Máme 5 retrográdních planet a Bůh ví, co ještě. Máme před sebou vstup do lví brány 8.8. No a otevřeli jsme nový galaktický rok podle majského kalendáře, takže je toho docela dost a řekla bych, že si budeme mít o čem povídat. No a já jsem zjistila, protože nedávno jsme vysílali s panem Ondřejem Habrem, který tedy je výborný astrolog a myslela jsem si, že té astrologie máme na našem kanálu dost, ale jak je vidno, pořád vás to zajímá a vysílání s Ondrou Habrem má také rekordní sledovanost, takže astrologii budeme i nadále vlastně přivádět na náš kanál, protože víme, že naši diváci to milujou. No a těšte se, v mimořádném termínu bude Míra Zelenka v pátek, přehodili jsme to právě kvůli tomu novoluní a v pátek si budeme povídat o fenoménu meditace a o výhodách meditace a proč vlastně meditovat, jaký jsou druhy meditace a tak dále. Doporučuju, bude to příjemné. To je doména Míry Zelenky o meditacích. Bůh ví, jestli nám budou stačit vůbec ty 2 hodiny. No a potom 5. se můžete těšit na Indigový zpravodaj o čipování a manipulaci s DNA. Ještě jsou tam nějaké další přenosy, ale nemáme ještě udělané ty náhledovky, takže vás se můžete nechat klidně překvapit. Tak super, ještě tady máme nějaké reakce. A tak paní nám jenom přeje krásný pracovní týden. Ano, zítra ještě pondělí, takže i vy budete možná spěchat do práce a tudíž nebudu prodlužovat vysílání, abyste si stihli hezky odpočinout. Připravím si tady na 2-3 kliknutí tady závěrečnou obrazovku. No a přátelé, říkám to v každém vysílání, ale kdo by chtěl, můžete nás sledovat teďka na Instagramu, dáváme tam spoustu, to je nové slovo, co jsem vymyslela asi, spoustu hezkých fotek, které vás můžou obohatit a také tam dáváme každodenní program, co bude večer, takže kdo nás sleduje, tak bude informován a těšte se, dáváme občas i nějaký videjka. Dneska jsem zrovna natočila videjko detail krásného meduráka, nebo jak se to jmenuje, včelí medvídek, neboli brumberák, neboli čmelák, jak vlastně zpracovává naší levanduly tady, úplně v detailu krásný meduráček, takže se tam můžete podívat. No a jistě samozřejmě se k nám připojte na Facebooku, protože tam už máme 30 300 diváků nebo sledovačů nebo vlastně fanoušků, takže tam se můžete také přidat. No a pokud budete chtít, budeme velice rádi, když podpoříte naši neziskovou organizaci. Tady vidíte číslo účtu, ale jinak máme i jiná čísla účtu, zejména pro slovenské diváky a ty najdete na www.příznaky-transformace v menu Kontakt. Tam vlastně můžete případně nás podpořit jakýmkoliv způsobem. Jsme tedy nezisková organizace Spolek Příznaky Transformace a používají se tady tyhle ty peníze na to, aby tato organizace mohla fungovat, aby jsme mohli například vysílat naše kameramany do terénu a mohli jsme jim dát taky nějaké peníze za to, že pro nás natáčejí. Takže v tuhle chvíli již tedy krásný večer všem přeju. Pokud byste se chtěli s námi osobně setkat, tak máte možnost na různých akcích, které pořádáme, buď na seminářích a nebo na výletech, které pořádáme, protože 10. a 11. srpna zase budeme pořádat nádherný dvojvýlet a velice se na vás těším. Jeden výlet bude v okolí Prahy, v obci Klepec nebo v oblasti Klepec, což je velice tajemné místo s obřími balvany, takže tam bude zase krásná mystická procházka a 11. srpna se těšte na Panenský Týnec, což je na druhém konci Prahy, ale všechno je to v okolí Prahy, takže těšte se a můžete vyrazit s námi na výlet a podrobnosti najdete na www.příznakytransformace.cz v menu naše akce a semináře, nebo tak nějak se to jmenuje. Takže super. A já vám přeji, abyste tyto informace, které jsme povídali o těch bílkovinách, nějak pěkně zpracovali a strávili. A můžete případně se podívat na internet, jaké jsou nějaké ty veganské proteiny. Já jsem ještě slíbila, že řeknu tedy, jak my to tady děláme s Ondrou. A je to tak, že my máme spousta různých suplementů v práškové formě. Suplement je tedy vlastně doplněk stravy, třeba kolostrum a vitamin C a všechno možný. A vlastně Ondra vezme kyvadlo, má takový seznam a zeptá se, kolik vlastně z těchto různých těch doplňků stravy, včetně těch proteinů a tak dále, má namíchat do koktejlu pro mě individuálně, co je pro mě teda vhodný, takže jsou to, máme takový odměrky, takže se to měří na odměrky a kyvadlo řekne, kolik tedy
čeho mi má namíchat. Takže my jsme úplně posedli s tím kyvadlem. Přátelé, prosím vás, jako je to takový nápad, ale my to tak děláme, ale vůbec vám neříkám, se to takto dělali. Vy hlavně mějte zdravý rozum, choďte k lékaři, přihlížejte ke svému zdravotnímu stavu a tak dále. Jo, to jsou takovýhle metody. My samozřejmě jsme na spirituální cestě, my tomu věříme, ale je to určitý způsob náboženství. Ale vy, přátelé, samozřejmě důvěřujte lékařům případně, anebo nějakým poradcům, aby vám řekli, co vám chybí, anebo si běžte se nechat změřit třeba z krve a tak dále. Takže to je taková moje rada, jak to děláme my. No a kdybyste se chtěli naučit pracovat s kyvadlem, tak můžete taky přijít na nějaký seminář, který Ondra pořádá, protože už slyším ty otázky, no ale jak se to s tím kyvadlem dělá, no to vám právě může poradit případně Ondra. Tak super, už konec reklamy, konec všeho. Já to říkám, protože mi okamžitě přijdou e-maily a lidi se na to začnou ptát, proč a jak a tak, takže to radši předem říkám. Takže dobrou noc a nechť tedy vás provází dnešní nocí kvalitní bílkovina v dostatečném množství.